Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u další části ze série Skyrim The Elder Scrolls. OK, já se mám jenom podívat na zem takhle a použít krvavou pečeť. OK. Takže jsme už tady, otevřeli jsme to. To vypadá fakt zajímavě tohleto, to je brutál. Já prostě miluju tuto skyrimskou architekturu a hlavně, jakoby, no, celkově tohleto je úplně parádní, jako hra, ale to už říkám po několikátý v této sérii. No, jsme tady, tohleto vypadá jako ta zeď. Alduinova zeď, na který máme jít. Každopádně, kde jsou ty dva? Jo, oni jdou tady fakt pomaličku, takhle. Original Akaviri bas-reliefs, almost entirely intact. Tak půjdeme tady za Esbernem. Amazing. You can see how the Akaviri craftsmen were beginning to embrace the more flowing Nordic style. We're here for Alduin's wall, right, Esbern? Yes, of course. We'll have more time to look around later, I suppose. Let's see what's up ahead. No, OK, my už jsme tam byli. Tady Esbern je uchvácený touhletou architekturou, já teda taky, protože před chvilkou jsem to vlastně říkal. Prostě se na to podívejte, jako to zpracování té hry je prostě brutální. A to jsme prostě jenom v nějaký kopce. Někde v nějaký jeskyni, kterých tady je strašně moc, opravdu hrozně moc. Já určitě jsem nebyl ve všech, prostě to, jich tady bylo tolik, že fuf. OK, takže Esbern teďka, Esborn, nebo jak se jmenuje, teďka bude číst nějak tady ze zdi. Tak jsem zvědavej, co nám řekne. Look, here is Alduin. This panel goes back to the beginning of time, when Alduin and the dragon cult ruled over Skyrim. Here, the humans rebelled against their dragon overlords, the legendary dragon war. Alduin's the centerpiece of them all. You see, here is falling from the sky. The Nord Toms, masters of the voice, are arrayed against him. So does it show how they defeated him? Isn't that why we're here? Patience, my dear. The Akaviri were not a straightforward people. Everything is couched in allegory, mythic symbolism. Yes. This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout. But there's no way to know what shout is meant. You mean they used a shout to defeat Alduin? You're sure? Oh yes, presumably something rather specific to dragons, or even Alduin himself. Remember, this is where they recorded all they knew of Alduin and Little Turn. So we're looking for a shout then? Damn it. You ever heard of such a thing? A shout that can knock a dragon out of the sky? No, ne, nic takového se ke mně nedoneslo. I was afraid you were going to say that. I guess there's nothing for it. We'll have to ask the Greybeards for help. I hope to avoid involving them in this, but we have no other choice. OK. Co máš proti šedevousejm? If they had their way, you do nothing but sit up on their mountain with them and talk to the sky or whatever it is they do. The Greybeards are so afraid of power that they won't use it. Think about it. Have they tried to stop the Civil War or done anything about Alduin? No. And they're afraid of you, of your power. Trust me, there is no need to be afraid. Think of Tiber Septim. Do you think he'd have founded the Empire if he'd listened to the Greybeards? Šedevousí mají možná pravdu, moc je nebezpečná. Only if you don't know how to use it. All the great heroes have had to learn to use their power. Those that shrank from their destiny. Well, you've never heard of them, have you? And there are the villains. Those that misused their power. There's always a choice, and there's always a risk.
But if you live in fear of what might go wrong, you'll end up doing nothing. Like the Greybeards up on their mountain. OK, bylo by nejlepší zjistit, co o tomhle řevu ví Arngeir. Right. Good thing they've already let you into their little cult. Not likely they'd help Esbern or me if we came calling. Look, in the third panel. The prophecy which brought the Akaviri to Tamriel in the first place, in search of the Dragonborn. Here are the Akaviri, the blades. You see their distinctive long swords. Now they kneel, their ancient mission fulfilled, as the last Dragonborn contends with Aldrin at the end of time. Are you paying attention, Delphine? You might learn something of our own history. I know the prophecy by heart. Once all blades knew it. OK. Takes its place at the 8 corners of the world. Takže já myslím, že jsme tady už slyšeli docela dost, protože on tady teďka bude asi odvyprávět, ježíš, jak se to říká, nevím, ale poběžíme teda teďka zpátky, máme běžet k Shadowsame, takže já myslím, že odsaď se nemůžeme rychle přesunout, musíme jít vždycky do nějakého místa, kde je jakoby nebe, takže odsaď by to už mělo jít. Tahle ta hlava byla úplně úžasná, jako. Tohle je úplně krutý. Jak se to otevřelo. Tak, každopádně teda zkusíme se teda teďka přesunout. Jdem se podívat tady na Vyšný Hrodgar. Tak a můžeme se tady přesunout rychle. A uvidíme, kdy tam budeme. Já myslím, že už tam dorazíme, když bude taková trošku noc, jako. Bo je tak jako podvečer skoro, nebo no. A jdeme nahoru, do tady toho jejich krámu za naším známým Shadowsem. Akorát já teďka nevím, kde je, takže si ho musíme nejdřív najít. Ale půjdeme tady za šipkou, takže v pohodě. Tak a nachází se tady. Čau. Sky above. Voice within. Potřebuju se naučit řev, který by porazil Alduina. Where did you learn of that? Who have you been talking to? Je to zaznamenáno na Alduinově zdi. The Blades, of course. They specialize in meddling in matters they barely understand. Their reckless arrogance knows no bounds. They have always sought to turn the Dragonborn from the path of wisdom. Have you learned nothing from us? Would you simply be a tool in the hands of the Blades to be used for their own purposes? Čepele mi pomáhají, ale rozhodně se od nich nenechám ovládat. No, of course not. Forgive me, Dragonborn. I have been intemperate with you. But heed my warning. The Blades may say they serve the Dragonborn, but they do not. They never have. Můžeš mě tedy ten řev naučit? No, I cannot teach it to you, because I do not know it. It is called Dragon Rend, but its words of power are unknown to us. We do not regret this loss. Dragon Rend holds no place within the way of the voice. Je-li ten dřev ztracen, jak mám Alduina porazit? Only Paarthurnax, the master of our order, can answer that question, if he so chooses. Kdo je Paarthur? He is our leader. He surpasses us all in his mastery of the way of the voice. Proč jsme se s Paarthurnaxem ještě nesetkali? He lives in seclusion on the very peak of the mountain. He speaks to us only rarely and never to outsiders. Being allowed to see him is a great privilege. Aha. A jak se dostanu na vrchol hory? Only those whose voice is strong can find the path. We will teach you a shout to open the way to Paarthurnax. OK, super, tyjo. Takže se prej potkáme s nějakým Paarthurnaxem. Nebo to jeho jméno je opravdu těžký, takže se omlouvám, že ho neumím říct správně. Paarthurnax, nebo tak nějak se jmenuje. Každopádně tyhle mniši vždycky chodí strašně pomalu. No co se dá dělat? Mniši mají čas.
Každopádně máme čas se tady podívat na okno, máme čas se tady podívat na nějakou vázu, na nějaký pochodeň. Prostě tak, je tady toho dost, no, na co se může člověk dívat, ale je fakt, že radši bych tady zrovna běžel. Tak, a už jsme teďka na nádvoří. A prej nás tady naučí další nějaký řev, který nám otevře cestu Alduinovi, teda k tomu datumu Paarthurnaxovi. OK, takže jo. Takže pomaličku kráčíme, já vůbec nechápu, kam to jdem, teda už asi nejdeme jako na tohleto nádvoří, jako jsme byli minule. Jdeme někam jinam. Tohle bude pravděpodobně cesta nahoru. Vypadá to tak, když tady jsou schody. The path to Paarthurnax lies through this gate. I will show you how to open the way. OK, to budu rád. A kam proto budeme muset jít? Lock. Nauč se řev čistá nebesa. Wow, on tady takhle hází ty slova na zem. To je hustý týpek. A ještě tady jeden teda se máme naučit. Nové slovo moci, léto čistá nebesa. This is your final gift from us, Dragonborn. Use it well. Wow. Dost dobrý. Dostali jsme nějakou dračí duši, protože bez těch hřevů jakoby nemůžeme používat. To je hustý. The path to Paarthurnax is perilous, not to be embarked upon lightly. Keep moving, stay focused on your goal, and you will reach the summit. OK. Takže teďka můžeme si myslím vyrazit na vrchol hory. Tady si to nějak, to je tady nějaká vichřice, tyjo. Ono nás to zraňuje takhle. Ono nás to jako spálí úplně ten mráz. OK, takže jo, takže použijeme teďka nějaký ten hřev, který nás naučil, čistá nebesa. Obloha, jaro, léto. OK. Takže je to pryč na chvilku. Takže tady můžeme prolítnout, a je tady strašná mlha. Tak to je hustý. Ono já si budu muset prostě prorazit takhle. Prorazit cestu na férovku. Protože ono mě to normálně zraňuje. Tenhle ten mráz strašný. To je krutý. To je hodně krutý. To se mi líbí jako. Au, au, au. Ty kráso. Tady byl další vítr. To je hustý používat tenhle ten dřev, to mě fakt baví. Lední přízrak, to jsem v životě neviděl, takže nevím, co mi to může udělat. Ty kráso, ono to mizí úplně divně. Výtažek z ledového přízraku. Super. No jako pohoda. Ale jsme se s tím poradili rychle. A další něco červeného tady je. Další ten šmejt. Ledový přízrak, ty kráso. Já se do něj nemůžu trefit, jak jsem pomalej. Tak, teď jsem ho konečně trefil zase. Takže hromádka ledu, zuby ledového přízraku a zase ten jeho výtažek z nějakého ledu. Co to vypadá hustě. Ale nezraňuje to, je zvláštní. To by mohlo zraňovat. Ty kráso, už mi to tady zase zraňovalo. Tenhle ten vítr. To je zvláštní, no tady jde pára zraňuje, ale ten, jak se jmenuje, ježiš. Ale ty bodláky a ledy nezraňujou. Tak jsme tady někde
blížíme se k vrcholu možná už. A jestli sundáme tu kozu. No, jo, tak k vrcholu se ještě neblížíme, vrchol je ještě hodně daleko. Uj tyjo, já se lek, on se tady úplně probral tenhle ten šmejt. Tak, ale dostal 4 rány nebo 3 a zabili jsme ho, takže v pohodě. Tady tím ledovým přízrakem si tak nějak poradíme. No, tady je zase kapní počasí, takže sem pošlem tenhle ten řev. Buddy. To vypadá úplně brutálně, tyjo, tady ta obloha. A ten sníh a všechno. Ty kráso. To nevypadá to báječně tohleto? Wow. Teďka bych teda byl radši, kdybych neviděl ten sníh tady. To je trošku vadí ve výhledu, je to docela blbý. Ale vypadá to parádně. Ty kráso. Tak takhle vypadá nebe ve Skyrimu, když je fakt jako krásný. Je tady teda hodně tma, koukám, že mám úplně skoro černý záda. Takže vy na videu budete mít úplně černý, za to se omlouvám. S tím se nedá nic udělat. Ajaj. Takže tady pošlem tenhle ten hřev zase. Otevřem si tady cestu na vrcholek. To ještě to je dlouhá cesta docela. Jícen světa, takže už jsme objevili jícen světa. Dost dobrý. Ty kráso. A drak. What? What? On nebude útočit, jo? Dremjolok, greetings, Wundernik. I am Paarthurnax. Who are you? What brings you to my Strunmach, my mountain? Tak tohle je krutý, potkali jsme se tady s drakem a já jsem myslel, že to je někdo jiný úplně, Paarthurnax, takže Paarthurnax je drak. Napadlo mě, že... Nenapadlo mě, že jsi drak. I am as my father Akatosh made me, as are you, Dovahkiin. Tell me, why do you come here, Volan? Why do you intrude on my meditation? Potřebuju se naučit drakobijnému řevu. Pomůžeš mi s tím? Drem, patience. There are formalities which must be observed at the first meeting of two of the Dove. By long tradition, the elder speaks first. Okay. Hear my thum. Feel it in your bones. Match it if you are Dovahkiin. Why do you intrude here if not for Tinvach? Wow, zajímavý, takže se tady naučíme nějaký asi nový slovo. Nové slovo moci, oheň, ohnivý dech. Wow, zajímavý. A dostáváme z něho nějakou tady tuhletu dračí duši zase. Takže ho budeme rovnou umět, to je super. Takže řevy a ohnivý dech. Udemkni si ohnivý dech použitím dračích duší. Ajt? OK, takže teďka už bychom si ho měli vzít, teď už bychom toho tady měli mít, přesně tak. Ohnivý dech, já si ho dám hnedka do oblíbených. Tak, a pošlem to do tebe. Yes, Sosedo Vrostmul. The dragon blood runs strong in you. It is long since I had the pleasure of speech with one of my own kind. To je hustý, jak hejbe tou hlavou. Wow, kam běžíš, kam letíš? Trošku mi vadí tady ten sníh. So,
You have made your way here to me. No easy task for a jaw, mortal. Even for one of Dovasos, dragon blood. What would you ask of me? Můžeš mě naučit drakobijnému řevu? I have expected you, Proda. You would not come all this way for Tinvak with an old Dova. No, you seek your weapon against Alduin. Jak víš, že přicházím kvůli drakobijnému řevu? Alduin Comet Teed. What else would you seek? Alduin and Dovahkiin return together. But I do not know the Thum you seek. Croesus, it cannot be known to me. Your kind, Jaw, mortals, created it as a weapon against the Dove, the dragons. Our Hadrime, our minds, cannot even comprehend its concepts. OK, a jak se to teda naučím? Drem, all in good time. First, a question for you. Why do you want to learn this Thum? Tenhle svět mi docela přirostl k srdci. Nechci, aby skončil. Prusa, as good a reason as any. There are many who feel as you do, although not all. Some would say that all things must end, so that the next can come to pass. Perhaps this world is simply the egg of the next Kalpa, Lean Vokin. Would you stop the next world from being born? Příště už se o to bude muset svět postarat sám. Paz, a fair answer. Rofus, maybe you only balance the forces that work to quicken the end of this world. Even we who ride the currents of time cannot see past time's end. Wulsetid los trahodis. Those who try to hasten the end may delay it. Those who work to delay the end may bring it closer. But you have indulged my weakness for speech long enough. Croesus, now I will answer your question. Do you know why I live here, at the peak of the Monavin, what you name throat of the world? To mě nikdy nenapadlo. This is the most sacred mountain in Skyrim, Zokravak Struma, the great mountain of the world. Here, the ancient tongues, the first mortal masters of the voice, brought Alduin to battle and defeated him. Pomocí drakobejného řevu, že? Yes and no. Viknuznikron. Alduin was not truly defeated either. If he was, you would not be here today seeking to defeat him. The Nords of those days used the Dragonrend shout to cripple Alduin, but this was not enough. Ok Mulag Unslad. It was the Kell, the Elder Scroll. They used it to cast him adrift on the currents of time. Svitek předků? Co je to? How to explain in your tongue? The Dove have words for such things that Jaw do not.
It is an artifact from outside time. It does not exist, but it has always existed. Rahwalan. They are fragments of creation. The Kele, Elder Scrolls as you name them, they have often been used for prophecy. Yes, your prophecy comes from an Elder Scroll. But this is only a small part of their power. Zofa Sulyech. Chceš říct, že starý Nordové vyslali Alduina do budoucnosti? Not intentionally. Some hoped he would be gone forever, forever lost. Meye. I knew better. Tidbo Amativ. Time flows ever onward. One day he would surface. Which is why I have lived here. For thousands of mortal years, I have waited. I knew where he would emerge, but not when. A jak mi něco z toho pomůže? Tid Krent. Time was shattered here because of what the ancient Nords did to Alduin. If you brought that Kel, that Elder Scroll back here to the Tid Ahran, the Time Wound, with the Elder Scroll that was used to break time, you may be able to cast yourself back to the other end of the break. You could learn Dragonrend from those who created it. Tak to je hodně zajímavý. A kde by se ten svitek předků dal najít? Crosis, no. I know little of what has passed below in the long years I have lived here. You are likely better informed than I. Esbern nebo Arngeir by mohli mít nějaký nápad. Trust your instincts, Dovahkiin. Your blood will show you the way. OK, takže tady jsou ještě nějaký další otázky. Každopádně já už se teďka nebudu na nic ptát, protože jsme se bavili opravdu hodně dlouho teďka. Takže já myslím, že se přesuneme zase za někým tady dolů. Každopádně my se můžeme přesunout už rychle, protože máme už označený i tenhle ten vršek hory, což je super, Vyšný Hrodgar, jít sem světa, tak. Takže my půjdeme teďka, ne, já jsem vlastně nechtěl jít sem. Já jsem si to neskontroloval, já musím nejdřív asi za tím naším známým, ne. Jo, máme jít nejdřív sem, dobrý, já jsem tady koukal po té značce, takže jdem nejdřív do Vyšného Hrodgaru. Já zkusím nejdřív jít ven, takhle tudy. A uvidíme, jestli náhodou nebude venku někde, nebo jestli se nedostaneme zvenku dovnitř nějak. Co to bylo? Hele, tady je týpek, nahoře. On byl někde, no, tady. Čau. So, you spoke to Paarthurnax. The dragon blood burns bright within you. Did he tell you what you wanted to know? Did he teach you the Dragonrend shout? Ne, ale poradil mi, jak to zjistit. Well, so be it. If he believes it is necessary, we will bow to his wisdom. Potřebuji svitek předků, který používali naši dávní předchůdci. Nevíš, kde ji hledat? We have never concerned ourselves with the scrolls. The gods themselves would rightly fear to tamper with such things. As for where to find it, such blasphemies have always been the stock and trade of the mages of Winterhold. They may be able to tell you something about the Elder Scroll you seek.
OK. Já myslím, že už tohle ty otázky stačí, tady už jsou prostě jenom další zbytečné otázky, takže se nebudeme zdržovat a vyrazíme teďka asi do Letohradu se zeptat na nějaký tyhle ty svitky.